jsme, jo. Cesta je dlouhá. Hodně dlouhá. Naše gymnázium nese jméno po nejslavnějším českém autorovi Aloisi Jiráskovi. A navíc patří mezi nejstarší gymnázia v České republice. Ahoj, já jsem Ota, je mi 17 let, ve škole mě baví fyzika a chemie, dále budu studovat asi dobra na ČVUTčko a baví mě všechno. Ahoj, já jsem Hanka, je mi 17. Ve škole nemám žádný nejoblíbenější předmět. Co se týče budoucnosti, já bych šla asi na práva nebo na ekonomku. Ze sportu mám ráda basket, ráda tancuju a miluju snowboard. Ahoj, já jsem Simča, je mi 16 let. Mezi mé oblíbené předměty patří biologie a tělocvik, dále bych ráda studovala zahradní architekturu. A ve svém volném čase ráda sportuji. Nejlepší a nejoblíbenější sport je volejbal, tenis a lyžování. Právě jsme vystoupali na vrchol našeho gymnázia a teď vás provedeme naším městem Litovýšov. Prohlídku začínáme u našeho nového zrekonstruovaného hřiště. Teď vám ukážeme okolí naší školy. Tamhle jsme tam džum, tam jsme chodili do tanečních. Tamhle je zámek, který byl zapsaný do seznamu UNESCO v prosinci roku 1999. Vedle je klášter. S klášterními zahradami, dále radnice a naše překrásné Smetanovo náměstí. Tak jako jsme vystoupali na vrchol našeho gymplu, tak vystoupáme na vrchol vaší soutěže Za školu!